odlevám. Dva, tři, teď, raz, dva, tři, čerčem krok, dva, tři, čerčem krok, dva, tři, krok si krok. A změna překrok, jeden, dva, tři, krok si krok, dva, tři, krok si tři, dva, tři. Po čtvrté a od začátku čelem proti sobě šlapej, krok si krok, krok si krok. A přijde změna, krok si krok, překrok, krok si krok, překrok. Krok jsou krok, krok jsou krok, pořád musí zůstat proti sobě. Dva, tři, ča, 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 dva, tři, ča, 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 dva, tři, ča, ča, ča. A změna, jeden, dva, krok jsou krok, dva, krok jsou krok, dva. A změna, čtyři, druhý. Výborně, tak otočme ke středu zase, pojďte vedle sebe v páru a v rychlosti pokročíme. Úkroky zůstanou, úkrok jeden, úkrok druhý. A šli jste dva kroky, jeden krok druhým překrokem a v tom překroku se otočíte. Krok točit a zase úkrok k sobě, úkrok k sobě, jeden, druhý úkrok. Jo, zkusme pomalinku, vyzkoušíme. Tak, úkroky známe, jdeme doprava. Bez točení základní, překrok, den, raz, dva, tři a otoč, šup, šup, úkrok, výborně, tak, holky, čelem vzad. Teď tam najdeš nějakého partnera, co tam je? Pokud tam jsou dva, tak máš na výběr. Tak běž k němu, popojdi, nebo kluci, pojďte holka, které máte tady naproti sebe, jak vám to vyšlo. Tak, dobrý. A přetočíme se. Kluci zády ke středu, proti partnerkám. Vemte se do držení. Kde máme dvojici? Pojď tady, puntíkovaná. Pojď tady za zelenkou. S tyrkiskou. Tak, zkusme. To dělá chlapa. A zkusme. A jeden. Kluci levou. Holky pravou. Pozor. Teď. Úkrok, ťuk, překrok spolu. Známe. A pozor, bude točit. Oba točíme. Výborně, stop. A když se chceš otočit, tak se musíš co? Pustit, jasně. Tak. Otočte se ke středu všichni, otočte se ke středu, puk. Ano, pustit se je základní podmínka samozřejmě. A to je ve všech kurzech stejné. Pak všichni před, jak se mám točit, když držím. A platí, že kluci točíte se doleva, to, co jsme zkoušeli, holky se točí doprava, takže směr spojené, se teď zvedá. Přísu, krok, přísu, tež, tež, úkrok, úsměv, nemračit se na partnera. Otoč a úkrok. Postava, tři, čača, postava. Výborně zase.
na levou, jo? Začneme levá, pravá, jo? Postavit se na levá. Vá, vá, dobrý. Vá, vá, ča, ča, ča. Vá, vá, krok si krok. Krok si vrátí, krok si krok. Krok si, krok si krok. Krok si. Dva, tři, teď, raz, přešla i, krok sum krok, přešla i, krok sum krok, přešla i, krok sum krok, přijde změna, krok sum teď, dva, tři, krok sum krok, dva, tři, krok sum krok, dva přes, poslední, od začátku, proti sobě, krok sum krok, proti sobě, krok sum krok, proti sobě, poslední, a přijde změna. Kluci vpravo, holky vlevo, vždycky. A první. Šlapej krok vpřed. Čača krok vpřed. Proti sobě, dva, tři. Čača změň, dva, tři. Skoči oči, dva, tři. Čača, ča. A změna. Raz, překrok. Krok sum krok, dodrž. Krok sum krok, dva. Krok sum krok. A změna. Raz, dva. Tři, krok sum krok, dva, tři, krok sum krok, dva, čtyři, a změna, dva, krok sum krok, tam musí zůstat, krok sum krok, dva, tři, poslední, a změna, proti sobě, šlapej, krok sum krok, šlapej, šlapej, krok, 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 dva, tři, krokně, přijde změna, krok sum krok, překrok, krok sum krok, překrok, dobrý, stop.